Ahoj, ahoj, vítejte. Ahoj, no, to je blbý začátek. Dobrý den, ahoj, no, já nevím, jak začít. Dobrý den, dislikeři a likeři, dislikeři asi žádný nemám. Tak, a jdeme finál. Každopádně, pardon. Každopádně vítejte u 8. párku ze hry Astra. Pardon, já jsem se úplně spletl, to jsem chtěl. Každopádně vítejte u 8. párku ze hry Batman Arkham City. Ano, tohle je už 8. part ze hry Batman Arkham City. A náš cíl je někde v podzemí, jestli si dobře pamatuju. Ano, náš cíl je v podzemí. A tak jsem pátral, co znamená Assassin's Creed a vyšlo mi nějaký vrah Credo, něco takového. Vyšlo mi vrah Credo. Takže Assassin's Creed znamená nějak vrah Creda. Ano, je to divný, ale vážně to znamená nějak. To je zase špatně. Jsem se chtěl podívat, jestli to je správný zákon. Ne, není. Škoda. Můžu se jít dál, každopádně. Nevím, je to trošičku podle mě divný jméno, vrah Credo. To je ono. Podle mě vrah Credo, mi to připadá divný jméno hodně. Podle mě vrah Credo není normální jméno hry. Ale u Assassin's Creedu je to jméno úplně normální, ale pardon, já se zaměřuju na úplný blbosti, že jo. Každopádně, jestli se mi dostane do rukou hra Assassin's Creed 3, tak se můžete těšit na hru Assassin's Creed 3. A jestli se mi nedostane do rukou hra Assassin's Creed 3, tak budu natáčet hru Assassin's Creed 2. Ano, bude to asasínské, ale bude to trošičku ve stylu Assassin's Creed, teda ne trošičku, ale bude to ve stylu Assassin's Creed. Ale podle mě to ničemu nevadí, ale tady myslím bude trofej. Ano. To je druhá trofej. To je už druhá trofej, kterou jsme v této kariéře Batmanovi sehnali. Neboli našli. Skočíš tam? Jsem si zamyslela, tam jsem neskočil ani já. Tak. Tak. A tady už použijeme náš Explosive Gel. Děláš? Lucy. Ano, konečně. A jestli, protože bych vážně chtěl natáčet hru, vážně bych, tady by byla nějaká trofej. Pardon, ale docela by se mi nám udělal trofej. Ne, to. To byl rychlý souboj, víte, proč říkám, že by se nám udělal docela trofej. Ty trofeje jsou docela dobrý.
Ty se hodí už vždycky ty trofeje. A tady ničíme Titan. That was one of the Titan containers Joker had back at Arkham Asylum. To ano, konterner. No vidíte, a tyhle ty úkoly se nám ještě navíc k tomu hodí. Ne, to je Broken Moment, ale to nemáme. No tak. Tohle si upgradeneme. What's it doing here? A takhle se nám musí vysnout, jo, tak už viď? Ne. Dneska mám jenom 2 čárky, což je docela divný, ale tak mi to jede docela dobře, nepadá mi to, což se docela divím, ale jsem teda rád, dokud mi to ještě jde. A tamhle jeden. Tady je nějaká noční. Tohle je můj způsob. Tak, jeden už je hotovej. Pojďte. A ještě poslední, myslím. Jo. Pod náma bude už ta rušička. Jo. Perfekt. A ještě ty. Ne. Batman. Tak a ještě ty, myslel si, že Batman je pitomej, viď? Jo. Tučňáku. Jeden. A myslím, že už máme 3 upgradey. Udělali jsme si už na nás 3 upgradey. A dneska se nám splnil upgrade, jenom protože jsme našli trofej a zničili jsme kontejner s titánem, ano. Kontejner s titánem. Takže jak vidíte, tak se docela vyplácí ničit tyhle kontejnery s titánem. Takže se vám to vážně doopravdy uhodit, jako dneska třeba nám. Díky tomu jsme dostali jenom upgrade. Protože jsme přišli do toho, že jsme to dneska provedli. Ale tak já jsem na rychlovku mi teď. Jsem už úplně zapomněla to. No jo, tady myslím bude. Ježiš, já zapomínám vážně. Tak. Tady se vracíme. A tady myslím, můžeme otevřít trofej. Tak a podívám se, co se tady bude skrývat. Tak. Za mnou otevřete. Co se tady asi tak bude jenom skrývat? Východ. Takže východy byly 2. Jo. Takže úplně to bylo úplně zbytečné. Tak tam se zachytíme. A tady se nám hra ukládá, takže každopádně doufám, že se vám 8 pár ze hry Batman Arkham City líbil. A
No, každopádně tohle je konec, takže čau.